Musím říct, že mi ty šípy teda bodly. No, jinak vítám vás u další části našeho let's play na Crysis 3. Myslím, že je tohleto 5. part, proto ho možná udělám hodinovej. Ano, funguje to jako předtím. Nevím proč to je, nevím ani co to je, ale nejspíš je to nějaký bug, že jsem prostě to, co vezmete a hodíte sem, do tohohle, před tímhle, tak to zmizí. No nic, já už bych se rovnou pustil do toho. Už bych to vůbec nezdržoval a dal bych si toto. Haló? Haló? Je tady někdo? Oh no, oh no. Oh no, oh no, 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 no. No! Fuck you! OK, tak teďka bych se na tohle bych si vzal ty rychlý natahovací, aby jsem když tak přišel, rychle vystřelil a zdrhnul. A přitom se hlavně sám nezabil. Ty vole, tady mi nějak padá FPS u tohohle. Dobrý, jen, ježiši. Počkej chvíli. Ty seš 2 na 1. 2 na 1. Jo, jinak minule, jak mi tady rozsekávali všichni prdel, tak to se změní. Ty vole. No, i když nevím, jestli se to opravdu změní, ale mohlo by se to změnit. Jo a... Ne, nic. Ne. Tam byly luky, teda šípy. Oh no, oh no, oh no, oh no. Dělej, naber si energii. A zdrhej. Zdrhej. Dělej. Dobrý, nemusím to naštěstí hackovat. Víte co, já tyhle ty všechny zabíjet nebudu. Akorát doufám, že to nebude moc tmavý, protože když jsem to naposledy dával na YouTube, tak to bylo dost tmavý, jako, tak doufám, že to... A jo, a jestli budu nějak divně slyšet, tak mě... Jackal. Hele, Psycho. A jestli to bude zase nějak málo moc vidět, tak se vám moc omlouvám. Jinak počkat, já si ještě zkontroluju, jestli mám zvuk správně. Ano. Abyste mě tak nějak dobře slyšeli. Co? Co říkáš? God knows what hardware, wetware, self-mutation bullshit going on under that skin of yours. I take it. Come on. OK. Takže si tam dáme tohle a tohle, když je to na blízko. No i když bych si to teda jako mohl nechat radši takhle. Já promiňte, že mi to občas bude dokonce i blbnout, ale to Crysis si dělá všechno svý prostě. Krávo, ty vole, co je tady takhle zmordovalo. No, to určitě bude nějaký boss. Ty vole. Takže tady toho psáka vyřízli z toho nanoobleku, tady v tom. Tady takhle. Održeli. Upsík, já jsem to nechtěl. Jinak jsem chtěl říct, že by jsem to mohl nahrávat i jenom na střední... Ježišmarja, voda, jo? Aha. Jinak jsem to chtěl nahrávat na střední detaily, že se to tak jako docela seká na ty vysoký. Běží mi to jenom na nějakých 30 fps. Jinak mi to běží na 30 fps a prostě na ty nižší detaily jako na ty střední by to jakoby mohlo být v pohodě. A pak jsem zjistil, že to dělá to vychlazování stran.
Takže tamhle ze zhora jsme se na to koukali a teď jsme tady. Aha, nějaká střelba. No a... Počkej, to jako vážně. To je tahle ta velká potvora a co dělá tady? Ta fakt, já jsem proskočil. Aha, tak to je nejspíš nějaký bug, že umím proskakovat skrz mimozemšťany, sorry. To vypadá zajímavě. Co je zde? To si vezmu s radostí. O ne, doufám, že proti tomuhle nebudu muset bojovat. Čtyři ruce, 2 nohy, obří a je to velký jak ty vole. Tak dobře, proti tomu nechci bojovat. Počkat, a můžu se k tomu nějak dostat? Ne, to bylo dost trapný. Je to tam štve, já si to možná nechám i takhle. Rozhodně se na brokovnici nebudu dávat tu útočný, tyjo. Ale možná bych tam mohl nechat i tohleto takhle. Co otevřít? Co to? Já si prdel. To je Jester? OK, tak teďka necháme se Psyka trošku vystekat. Počkat, ale jestli si to správně... Ty vole, mě nemusí zabít jako blázne. Ale jestli si to správně pamatuju, tak Jester přece zemřel v 1. Ne? Jak jsme ho tam potom spálili? Jo, jinak 1 budu taky nahrávat. Ale Jester zemřel v 1. Scéna, tak já vám ji rovnou nechám. Halfways. Calibrating sensor remotes. Just like the lake. Compensating. We're in. Locked. Have a seat, mate. We have to be sure about this. Unlocking the suit means breaking the safety seals, rerouting the nanites. If he's infused with Ceph technology now, there's no telling what he'll become. You can handle this, right, boss? Do it. I'm accessing the memory retrieval systems. Filtering. There was always a risk. We triggered a fundamental change in your nature. But to defeat an enemy of such unrelenting technological ferocity, we'd have become that. We placed blockers on your dopamine receptors. Your mind would be protected. Without them,
are cleared. I'm registering critical neurological changes. I should be able to make a clear link with the Ceph now. What's this? Michael, you shouldn't. Don't. Why not? It won't help. Duration? The nanosuit is then fully removed. Subject 8A, Sergeant Michael Seitz, is still functioning at near optimal levels, but accelerated degradation is to be expected. You did this to me. Michael, please listen to me. You are the reason why. I mean, I fight Cell because of you. Because... Is that why you cared? Or were you pretending to care because of this? Because of your own fucking guilt? I didn't have a choice, Michael! The Cell program, we were in debt, you know how this works. I was forced to do this. To all of those people. I had to listen to their screams day after day after day. I know what I did. Jesus, believe me, I know. And I'll have to carry that with me as long as I live. Every day of my life. Michael! And feeling bad about it makes it all right, does it? If you're so fucking sorry, Claire, how come I had to find out like this? Why didn't you just come clean, you lying fuck? Look, listen to me. You know how it works. You know she didn't have a choice. She did what she had to do. No choice. Just doing what she's told. Just following orders. Who the fuck does that sound like, Prophet? I'll tell you one thing, though. She was right about you. You might as well be a fucking machine, because you sure as hell ain't no human being anymore. I mean, you never were much good at it to begin with, but Jesus Christ, look at you now! Whose face are you wearing under that helmet these days, Prophet? Do you even have a face anymore? We all had to make sacrifices. You had a choice, mate. Everyone has a choice. I told you everything you needed to know. Remember these? All the men who died under your command because you were just following orders. Because you had no choice. Just like her. Psycho. No, mate. You take that suit of yours, and you go fight your own battles. Like always. Mike! Wait. No, Claire. He's right. Let him go. Oh, God. We just got intel on Red Star Rising. Listen carefully. Archangel is a key regulator platform in Cell's new wireless energy grid. But that's not all it does. The system's massive power store can be discharged via a broad area directed energy weapon, meaning assured destruction of hostile elements and metropolitan area depopulation events. Protocols exist for Archangel to be retasked for a number of alternate outcomes. When that outcome is the threat of Ceph Stage 3, Archangel begins the most aggressive protocol set available, Red Star Rising. Oh, God. They're gonna obliterate New York. Total, orbital annihilation. Why can't Cell stay out of my goddamn way? I need to get everyone out to the perimeter. You're wasting your time. I have to save as many lives as I can. No, it won't matter. It's not gonna be like Lingshan. Archangel has a massive global energy store. They feed all that power back into the Alpha Ceph, and it'll punch one hell of a hole in the earth. There'll be no Earth left. So what can we do?
to a Ceph mind carrier. If I can get inside their heads, maybe I can reverse the awakening, put them all back to sleep. If there's no Ceph threat, Cell will call off Archangel. You're going to link yourself to the Ceph? Prophet, you struggle to resist their influence even when your mind was protected. We've turned those safeties off now. That means the nanites in your suit are free. That means they can transform into anything, any form imaginable. You could actually become a Ceph. That's a risk I'm willing to take. No, tak tohle to bylo dost dobře dojemný. Tam ta ukázka. Na to prostě nemám co říct. Prostě dojemný. Takže Psycho s náma nespolupracuje. Dobrý no. Jinak teďka bychom měli být něco jako Cephové. Akorát se zbraněma daleko lepší. Okay. Všichni chcípneme, jo? Tak ty budeš první. Počkat. No, zabij ho, zdechně už. Už slyším ty slizký bastardy. OK. Tak ty půjdeš jako první. To si... Jeden. Tady byl někde ještě jeden, ne? Myslíte, že ho trefím? Ano. Tak teďka ty. A ty. Jo, a už by mi mohli být všichni, ne? Jo, tak já si jdu zatím sebrat ty šípy. Oh. To byla docela výška. Ty vole, co to jako má být? OK, další cutscéna. Prophet? Are you there? Are you okay? They aren't attacking you. My God. They think you're Ceph. No, not just Ceph. They think I'm the Alpha Ceph. Prophet! Prophet! It's too dangerous! You're losing yourself to the Ceph! Prophet! Lawrence! No! No, I'm okay. I'm alright, I'm alright. I feel the hive mind. It's so powerful. That's it. Their thoughts and the power, it's all the same thing. If I can only... Shit. What's that? The real Alpha Ceph. Get out of there, Prophet! No. Se mi docela bude hodit. Ty vole. Hele, ale... Se nespotřebovává? Takže jsem jakoby nesmrtelný, nebo co? OK, no. Tak to už se mi líbí tohle. Fuck you. To je jasný, že jsou výkonnější srbské zbraně. Už končíme, jo? Ty vole, co to... Ne, tebe už ne. Fuck you. Zdechni. Prosím, už umři. Ty vole.
Tu. Já tu nejsem. Cípni. Už jsi šel dolů? Už je dole. Můžu si vzít. Já můžu mít jeho rotočák. Ty krávo. Můžu mít i tam tu velkou. Tu velkou chci. Ty krávo. OK, tak už jsem se asi našel svýho miláčka. Ještě musím zkoušet, co to dělá. Jo, a jinak měl jsem nápad, že bych natáčel i Outlast. Jinak kamarád mi o tom říkal, že je to hororová hra, dobrá. A já Outlast, jo, jsem slyšel poprvé. Tak jsem si to potom našel na obrázkách a vypadá to dobře graficky zpracovaný. Abych mohl natáčet možná i ten Outlast. Jestli chcete, tak mi to napište když tak dolů do komentářů. A já bych vám to když tak udělal takový menší překvapení. Tak jdeme vyzkoušet, co ta zbraň teda umí. Ty piču, ty vole, to je tak hustá zbraň. Ty. OK. Tak to tam toho moc nevyzbylo. Jinak jdeme na ně. Vyzkoušíme tu brokovnici prostě. Aha. Ty vole. Jinak já si myslím, že by tady mohly být nějaký normální, nějaký takovýhle těžký zbraně a takový. On je tady ještě někdo? Jestli ano, tak už nebude. Čus! OK, získaná dat. No, to je zase tohle. Olala, to si s radostí vezmu. Tak a kdo se mi teďka postaví do cesty, tak ten to asi moc jednoduše nepřežije. Takže by to byl nějaký boss. Jenom jeden? Klídek. No jasně, ještě ty, že jo. Ty vole. No konečně. Ano, samozřejmě další. Fuj, mám to po celém displeji. Ještě někdo? Jo, dobrý, to je naštěstí deaktivovaná. OK, tak já bych se přesunul do... To se docela dost teďka bojím se skočit. To než vezmu sem. To hezky... tady by se dobře krylo. Ale ne, já nejsem takový strap. Like a boss. Už tady nikdo nebyl. Pane... Au. To bolelo. Ještě někdo? Nebo... Jak se odsud mám dál dostat? Běž. Práčky? No ne teda průstřelní práčky. Jakože to proletí úplně až na druhou stranu. Prophet, Claire, my unit... The Ceph disabled our APC. Can you... We need help, Prophet. I don't know what... I don't think this is a survivable situation. Hang in there. 5 minutes, okay? Just 5 more minutes. Ne, nebudu muset teďka řídit.
Já neumím řídit. A když myslím, že neumím řídit, tak opravdu neumím řídit. What? Takovýhle styl. Ne, já neumím řídit. OK, no. Jasně, ještě mi do toho všechno tady bude padat, že? Tady máte moje řidičské schopnosti. Ty vole. Já jsem říkal, že prostě neumím řídit. Řadit už taky. Tak to se nemůžu nechat jen tak ujít. Já věřím, že poletím. No. Škoda, že to nemá třeba žádné rakety nebo něco, ale něco jsem tady viděl. Ano, ano, slyším. Slyším tě. A pojedu schválně s tím, co nejdál, to bude moc. Ty vole! Tady už po mně střílí RPGčkem, tak to se asi nedá, ne, tyjo. Aha, už tady. Já to potom tam nějak to rychle uskočím a bude to. Jeď a tady to bude stačit. Tyhle, tady už asi po mně střílí RPGčkama. Počkej, mám já ještě, ano. Dobrý, to jsou jenom vojáci se, jo? To by nemohlo být tak neškodný. Jestli nemají RPGčka. Ježišmarja. Čauky. Ty vole. Čus. Si děláš prdel, oni mají Grandly. OK, tak to už je moje. Ty vole. A RPGčka. Co si děláš prdel? OK. Tak tohle to jsou dost dobrý týpci. Ty vole. Nemůžeš do mě střílet, když mám odhištěnou zbraň, ty hovado. Ty vole. Však se mi to máme střelit do držky, ty hajzle. To není, to je nebezpečný. Někomu střílet takhle RPGčkem před držkou. No. Hezky. A kam mám mít tady jako? To je asi... Ne! Ne! Ježiš! Jo, dobrý, aha. Jsem asi měl spadnout do té vody, nebo ne? A je další mise, tak já vám to rovnou nechám. No, tak to musím říct, že teda nezůstal od nás moc dlouho jako pryč. Jsem jako myslel, že od nás bude třeba takový 2 mise a to bylo kolik? 1 mise jenom pryč asi? Tak, nějak.
No já bych to viděl, že tady bych to asi tak nějak ukončil. Tohle to možná bude taková kratší epizoda. No, nebo bych vám to mohl ještě prodloužit, takové menší ale já vám to prodloužím, nebudu vás napínat. Já vám to prodloužím, tyjo. Co se, nebudu sráč, ne? hajkování už jsme dlouho neměli, tyjo. A co tam bude? RPGčko a Typhoon? No toho jsme dlouho neměli. Já nevím, místo čeho to mám dát. Grendla si chci nechat, protože ten má dobrou palebnou sílu. A já to asi měním za tohle. No, takhle. Ty vole. Takový vejšky, jo, mám padat. Ty vole. No, musím říct, že tohle by asi žádný normální člověk jen tak nepřežil. Další munice. Jaký skener, nebo co to je? A už do toho má konečně nějaký náboje. Ale zase musím řídit. Už se mi to moc nelíbí. Ale jump. Zeskoka. Ne. Umři. Cože? Takže já když to podržím, tak by to mělo zaměřit víc. Ty vole, kolik toho ta helikoptéra vydrží? No, už jsem si myslel. Co to tam jako má být? Dobrý den. Dobrý den. Umřete, všichni. Už mi do toho došly náboje, a co je tady? Náboje. Idiot. Idiot. Tomuhle se říká pořádný skill. Hele, tam je dokonce další. No nevím, jestli by tohle nějaký normální člověk přežil, ale... Je to hra, nebudeme si stěžovat. A hlavně mám nano oblek, takže... jako, se nemusím bát. Ty vole. Ty vole. Já to vidím, jak to na mě spadne, ty vole. Uj. Ty vole. Tank. Takže helikoptéra toho vydrží víc než tank. Dobrý, no. Tako. To tomu odpovídá. Umři! Umři! Jeď. A co seš ty zač? Ty, zdechni. Ale ne. OK, tak tohle to ne. To je moc. Si to hezky oběhnu. Že by byl funkční ten tank. Prosím, ať je funkční, prosím. Ty vole! Jo! OK, tak teďka, kdo se mi postaví do cesty, je absolutně tuhej. OK, pojďte se mi někdo postavit teď, co? Halo, já tady na vás čekám. Pojď, ukaž se. Nic moc. Ještě někdo? Já jako tady. Já toho vydržím hodně teďka. No. Tam pořád ještě někoho vidím na té mapě. Ale jo, jako nemusíš mě potom zase zpátky přejíždět. Čus! Ty vole, on si musel stoupnout. Ty jsi kokos. On si vedle sebe rozstřelí barel, ty vole. Fakt idiot. A jak se mám jako tamhle dostat? Jako musím nějak otevřít tu bránu, ale jak? To asi bude někde tady na to otevření, ne? Říkat, já si vylezu sem. To nevyskočím, ty vole.
tom byly jaký schody. Tak počkat, já to hnedka to. Ne, tak tady nic. Sem se ani nevejdu. Tady je jenom těžký samopal. Tady nic není. Tak ale ty vole. Tady jsou jenom ty dva těžký. A tam na druhé straně tam nemůžu vyskočit. Že bych tohleto třeba spustil. A ono by to s tím ještě se jakoby otevřelo. Nebo to musím rozstřelit s tím tankem. Takže to musím rozstřelit. Hele, jo, já nevím. Hele, já nevím, hele. Já vám teďka udělám takový menší střih a až to najdu, tak vám tak. Střih. Tak. 10 minut jsem to tady hledal. Chodil jsem tamhle všude a tady je tenhle ten jeden blbej podělaný knoflík. Stačilo jednou zmáčk, ty vole. Já jsem byl fakt úplně retard. 10 minut jsem to tady hledal. OK. To se vážně může stát jenom mě. No nic, tak... Prostě... Když by se to teďka dalo zničit. Ale tak to je jedno. Hlavně je, že pokračujeme. Nevím, ale stejně budu nahrávat tak už jenom tak 10 minut maximum. No, hezky. Tak ať si to mezi sebou vyříděj. Jenom tady se jedním pomůžu. Trefím ho. Šel k zemi. No ještě jednou do něj pustím tohleto a... Jo, teďka už určitě šel. Takhle to musí vypadat, aby to šlo k zemi. Ty vole. No. Nic takového už nechci ani vidět. Jo a mimochodem budu se snažit dělat všechny vedlejší mise, které se mi tady otevřou, nebo jako vedlejší úkoly. Chtělo by to nějak, dá se zapnout světla? Jo, akorát já jsem si chtěl vyměnit pohled, no tak jako... A já to nechám být takhle to má takovou lepší. Takový, je to takový hezčí. Proraž to, teď hned! Co se děje? Teď? Co se děje? Protože jsem nejel na tohle, nebo co se děje? Proč nemůžu? Jestli to zavinil ten jeden blbej... Ty vole, jak se to jmenuje? No prostě víte, co myslím, ten barel, že zastaví tanka a tak to jako je úplně... Jsem za to nejradši vysral. Ne, ale nebudu sprostej. Ale můžu tohleto nějak přejet? Já nechci vystoupit z vozidla. Určitě udělali schválně. Gausso! OK, tak tu prostě musím mít. Prostě Gaussovka nad všechny prachy. Vedlejší, jo, zničit nějaký ovládací panel. Ty vole, ale že toho vydržej. Ty malý už ne. OK, tak potom ještě tam jeden velký. Teď se to přestane všechno klepat. Jde k zemi?
Yes. A ještě tady je tam ten jeden malý hajzlik. Ne, počkej. Já chci mít ještě nějaký náboj do toho, můžu, ne? Jo, naštěstí, jo. OK, a kde je ten vedlejší? Jo, tamhle. Tak já bych to viděl tak, že dodělám tak ten vedlejší a pak to ukončíme. OK, neviditelnost radši? Aby mě nevěděli, že jsem takhle... Jo, ale... To bylo docela daleko. OK, tak jdeme tudy. Že? Snad? Ano, myslím, asi ano. Prophet, we've got Rash. What's the status? Confused. He's not making a lot of sense. Don't think he knows where he is or who we are. Yes, show dolů. Physically he's fine. I think he's shell-shocked. He was holed up dead center of a Ceph hot zone. No idea how he survived that onslaught. OK, takže tam byl jako nějaký masakr, jo. Ty vole! No dobrý, tak tamhle to už je dole. Ale našli Ráše, on se ztratil nebo co? Jo a jo vlastně, vždyť ten Ráš se vlastně doopravdy ztratil. Hele, já vám jdu pomáhat, tak mě neserte teďka. Já nevím, jestli ho trefím. Ale víte co, já to nejdřív vejdu s tím letím takhle. No počkej, ten luk začnu taky trošku používat. Takto a takto. Protože jsem tady slyšel... Já jsem věděl, že jsem tady slyšel nějaký tyhle ty hajzly. Ano, ještě ty? No. A můžu to vyskratovat tímhle? Neviděl jsi mě. Já tu nejsem. Bum. Ještě jeden. A trošku vejš. Tak, dobrý. A já vidím, že bych tenhle ten part už tady ukončil. Jo, jsou to miny. OK, jdeme pryč. OK, nebudeme pokoušet. No já vidím, že už bych to tady ukončil. Jinak, teda napište mi do komentářů, jestli chcete, aby jsem teda natáčel ten Outlast nebo ne. A já se s váma loučím, jestli se vám video líbilo, dejte like, jestli se vám video nelíbilo, dejte dislike, okomentujte ho, jestli se vám líbí náš kanál a chcete vidět chcete vidět pokračování Crysis 3 a budu natáčet i multiplayer a možná i Outlast, tak dejte odběr, jinak já se s váma loučím a zatím zdarec lidi.